Obchodník s láskou. Ahoj. Jmenuji se Joey. Bylo mi 19 let, když jsem se seznámil s Vi. A byla to pro mě láska na první pohled. Dal by se říct, že to pro mě byl můj první skutečný vztah. Nejen ty 2měsíční románky. A tak se asi nebudete divit, když řeknu, že jsem byl docela v prdeli, když mě po 2 letech opustila. Prý už náš vztah neměl budoucnost a že hledá, něco jiného. Byl jsem zdrcený. Po napsaných zprávách, na které jsem nedostával odpovědi, jsem se rozhodl, že nejlepší bude si trochu tu bolest utlumit alkoholem. Došel jsem do lednice, vydal jsem z ní flašku vodky a zavřel jsem se v pracovně. Sedl jsem si k počítači, hledal jsem nějaké smutné písničky a začal jsem zapět své zlomené srdce. Asi v půlce flašky jsem vyslovil větu, kterou jsem nikdy neměl vypustit ze svých úst. Dal bych úplně všechno za to, abych ji mohl mít. I svoji stupidní duši. Já se po půl minutě od toho, co jsem to dořekl, se ozval zvonek. Kdo to kurva může být? Teď už je 10:30. No, ačkoliv jsem skutečně nechtěl, tak jsem se zvedl. A už opravdu opilý jsem se šel po schodech a vykoukl jsem z okna. Kdo se sakra v tuhletu hodinu dobývá do mýho domu? Když jsem odhrnul záclonu, tak mě překvapilo, že tam nikdo nestál. Zasraný děcka. To nemá nic lepšího na práci, než mě rušit. Když jsem zrovna úplně v prdeli. Už jsem chtěl víc zpátky, po schodech, do pokoje a vrátit se ke svému zoufalýmu opění z žalu. Ale zvonek se opět ozval. Stoupla do mě zlost. Já ty děcka seřežu, kurva, jen počkejte vy malí bastardi. Otevřel jsem dveře a v tu chvíli jsem se zarazil. Přede mnou stál snad 2metrový muž. Ve fialovém obleku. Na hlavě měl naražený až nad oči cylindr. Pod nosem mu dominoval černý zakroucený knír. A opíral se o svou černou dřevěnou hůlku. Zdravím tě, Joey. Slyšel jsem, že bys potřeboval malinko pomoct. Kdo jste? Vyhrkl jsem překvapeně. Theodor Parpo, ale vy lidé mě spíše nazýváte... obchodník s láskou. Obchodník s láskou? Odpověděl jsem. A proč zrovna mě? Já žádný erotický hračky nechci a nepotřebuju. Ale Joey, prosím tě, tak před 5 minutami si s Brekem naříkal, jak by si měnil svou stupidní duši za náklonnost své milované. Ano, to je pravda, ale... Ale co? Odpověděl muž. Změnil jsi snad svůj názor? Ne, chci říct... Jak to víte? Já vím vše. Zahleděl jsem se mu do očí a v tu chvíli jsem věděl, že má pravdu. Miluji ji víc než cokoliv na světě, ale moji duši, to jsem vykřikl jen tak. Ujelo mi to. Joey, přítele, mohu tě ujistit, že o svou duši jen tak nepřijdeš. Jsem čestný obchodník a mám rád spokojený zákazníky, takže ti udělám nabídku. Já zařídím, aby tě Vi milovala víc než kohokoliv, nebo cokoliv jiného, rozumíme se. Ale pokud budeš chtít smlouvu zrušit, a teď pozorně poslouchej, příteli, tvá duše připadne mně. Nepůjdeš ani do nebe, ani do pekla. Stane se z tebe nic. Budeš bloudit jen tak po světě a poslouchat nářek zlomených srdcí, jako si ty. A jak ho uslyšíš, dovedeš mě za ním. Rozumíme si, Joey? Tohle bylo jako pomoc z nebes. Nevěřil jsem na nějaký boží zásah nebo na zázraky, ale tohle byl kurva zázrak. Budu mít zpět svou Vi a bude mě milovat víc než kdy předtím. Budeme spolu do konce života. Je tohle snad sen? Beru to, platí. Teodore, kde to mám podepsat? Opravdu, Joey. Navíc se nezeptáš. Nechceš vidět podrobnosti? Jestli mi to vrátí mu Vi, tak se není na co ptát. Dobře tedy. Odpověděl obchodník. Náš zákazník, náš pán, jak se říká. Muž mi podal snad 20stránkový štus papíru a s úsměvem mi nabídl péro. Tak Joey, tady to podepiš a Vi bude už navždy jenom tvá. Okamžitě jsem popadl pero
A bezmyšlenkovitě jsem podepsal. V tu chvíli. Víte, připadalo mi to jako dobrý nápad. Ale teď, když jsem ho v těch dveřích viděl, měl jsem ho poslat do prdele a třísknout dveřmi před jeho vysmátým ksichtem. Ale to bych předbíhal. Potom, co jsem ty papíry podepsal, v kapse mi zavibroval telefon. Byla to zpráva. A byla od Vaj. Psala, že se hrozně zmýlila. A že by si chtěla co nejdřív promluvit. Bylo to neskutečné. Přiznám se, velké naděje jsem tomu nedával, ale už vůbec jsem nečekal, že to půjde takhle rychle. Napsal jsem, že za chvíli budu u ní. Byl jsem dost opilý, takže jet autem nebyl dobrý nápad a tak jsem si zavolal taxi. Po 10 minutách bylo u domu. Cestou jsem byl dost nesvůj, ale zároveň jsem se opravdu těšil. Až zase obejmu Vaj, až ji budu moct políbit. Za půl hodiny jsem byl před jejím domem. Nemusel jsem jí ani psát, stála tam s úsměvem na tváři, jako by se nic nestalo. Zaplatil jsem řidiči a šel jsem přímo k ní. Ale než jsem stačil cokoliv říct, tak mě objala a zavšeptala mi do ucha. Miluji tě víc než cokoliv a než kohokoliv na světě. Zdrnul jsem. Až teď jsem si uvědomil, že ten muž s tou nabídkou to myslel zcela vážně. Ale na druhou stranu nestěžuji se, mám svou Vaj zpět. Nemám důvod ten kontrakt nějak zpochybňovat a už vůbec ho rušit. Zase jsem byl šťastný a vše bylo tak, jak mělo být. O rok později. Po roce, co jsem podepsal smlouvu s tím mužem ve fialovém, vše fungovalo tak, jak mělo. Oženil jsem se s Vaj, vlastně hned po měsíci. Přátelům a rodině to přišlo divné, ale nakonec jsem to nějakým způsobem vysvětlil. Samozřejmě neřekl jsem jim, že jsem se upsal nějakému podobnému obchodníkovi s láskou, ale svedl jsem to na drobné neschody, které se daly v pohodě vyříkat. Ale potom začaly problémy. Vaj otěhotněla a poté jsem toho muže začal občas vídat. Ne, že by mě oslovil nebo zastavil jen tak na ulici, ale měl jsem nepříjemný pocit, že mě sem tam sleduje. Šel jsem třeba na nákup a on byl na druhé straně. Opíral se o zeď a nešel si ho nevšimnout. Jeho fialový sako a cylindr fakt nešel přehlídnout. Při prvním incidentu jsem si říkal, že to nemůže nic znamenat, přece neoslovil mě. Nic po mně nechtěl. A vztah s Vaj klape perfektně. Jenže jsem se mýlil. Čím déle byla Vaj těhotná a přibližovalo se datum narození dítěte, tím více a blíže jsem už objevoval. Když jsem čekal ve frontě na jídlo, byl tam taky. Když jsem jel metrem, on jel se mnou. Když jsem šel z práce domů, stín obchodníka byl vždy na blízku. Byl jsem zoufalý. Nevěděl jsem, co to znamená a bál jsem se přijít k němu a zeptat se ho, co po mně vlastně chce. Když jsem kvůli tomu minimalizoval procházky ven a vůbec vycházení, zúžil pouze na cesty z práce a do práce, a to autem. Vaj to začalo být divné. Joey, stalo se něco. Přijdeš mi poslední dobou, jako bys nebyl úplně ve své kůži. Nemohl jsem jí říct důvod svýho znepokojení. Že mě pronásleduje muž, od kterého jsem si koupil lásku své ženy. To opravdu ne. Vymluvil jsem se na to, že mi jednoduše není dobře. O pár týdnů později to přišlo. Vaj praskla voda a tak si jela do porodnice. Když jsme dojeli a pomáhal jsem Vaj z auta, zarazil jsem se. Byl tam. Opírá se o dveře nemocnice a usmíval se od ucha k uchu. Snažil jsem se ho ignorovat a prostě kolem něj projít. A svou ženu dostat k doktorovi, ale najednou mi přijel mráz po zádech. Po tolika měsících ten démon promluvil. Zdravíčko, přítele. Koukám, že konečně nadešel čas.
Ty slova mě bodaly a řezaly po celém těle jako žiletky. Oklepal jsem se a přidal jsem do kroku, abych tomu parchantovi utekl. Dorazil jsem na recepci a on stál vedle zdravotní sestry. Na tuhle chvíli se vždy těším úplně nejvíc, přítele. Je to tak napínavý. Bude to kluk? Nebo holka? V tu chvíli mi to došlo. Já idiot se prostě tu smlouvu nemohl přečíst. Přece by mi jen tak nenakráčel před barák a neřekl: hej chlape, slyšel jsem, že máš trable, co kdybych ti ji dohodil zpátky? Jasně, že ne. A co mám teď dělat? Tatínku, řekla sestra, mohl byste vaši ženu doprovodit na sál? Jistě. Šel jsem vedle invalidního vozíku, na kterém teď seděla Vaj, která sténala bolesti. Joey, bude to dobrý, že jo, zlato? Jasně, zlato, všechno bude v pohodě. Usmál jsem se. Lhal jsem. Znal jsem ženě, kterou jsem miloval. Lhal jsem sobě. Nic nebude dobrý, dokud tu je ten bastard. Nic nedopadne dobře. Na porodním sále byl také, ale nic neříkal. Jen mlčel. S úsměvem na rtech pozoroval Vaj. V tu chvíli jsem se odhodlal. Hej Teodore, co po nás chceš? Joey, co pak si nečetl smlouvičku? Jo, já zapomněl. Nečetl. A to byla chyba. A ta chyba, tak ta tě bude stát syna. Co? Proč? Ne, to ne. To nemůžeš. Ale můžu, Joey. Co je psáno, to je dáno a smlouvy, tak ty se mají přece dodržovat. Není nám možnost taky změnit? No, Joey, je tu jedna možnost. Odstoupení od smlouvy, pokud si pamatuješ. V hlavě se mi začaly honit myšlenky. Nezvládl bych to. Nemohl bych žít s tím, že tenhle parchant bude mít mýho syna. Vím a nedokážu žít s tím, že můj syn bude v rukou někoho jiného. Mohu tě o něco požádat? Příteli? O jistě, Joey. Co bys rád? Chtěl bych si aspoň pochovat svého syna, než odejdu. Víš, Joey, že o to žádají všichni. Normálně to nedělám, ale nazval si mě přítelem. Víš, obvykle slycháme nadávky, takže ano, Joey, budeš si moc poprvé, ale naposledy, pochovat svýho syna. A Teodore, bude mě Vaj i potom stále milovat? Kdyby si četl smlouvu, tak víš, že ano. Dobře tedy. Joey, Ano, Teodore. jak se bude jmenovat tvůj syn? No, Teodore, měl jsem tě za takovýho mýho strážného anděla. Spasitele. Dal si mi lásku. Mou Vaj. Proto jsem vybral jméno Teodor. Joey, to je milé. I když mi to lichotí, tak bohužel to tě od tvého konce nezachrání. Ačkoliv si toho vážím. To nevadí. Dal si mi přes rok nádherného života. Dostal jsem víc, než jsem si zasloužil. V tu chvíli, co jsem to dořekl, se ozval dětský pláč. Tatínku, pojďte si pochovat svého syna. Pomalu s úsměvem jsem šel naproti mému chlapečkovi. S Bohem, synku. S Bohem, Vaj. Miluju vás. Vzal jsem do ruky malého Teodora. Chvilku jsem ho choval. A pak jsem upadl do temnoty. Slyšel jsem pláč malého Teodora. Pláč Vaj. A potom nic. Jen temnota. A nářek tisíce zlomených duší, ke kterým musím dovést Teodora Párpla. Obchodníka s láskou. A zloděje duší. Chtěl bych vás jen upozornit, milí, zoufalí lidé. Předtím, než něco podepíšete, zkuste si to nejdříve přečíst. Vše přece není takové, jak se zdá.